než to začne točit, ono už to točí, že jo? Dobře. Takže nutíme se a děláme, takže nápoj smrti. Dobře, takže nejdřív vodu. Je v tom voda. Dál. Co? Mám vody. Jo? Máme vodu. Teď prosím pěkně pepř mletý. Do každého, počkej, dvakrát. Ne. Abyste věřili, to je přemlatý. Teď z kořice celá. Akorát máme mletou. Ona hodně voní. Teď Co to je? ďábelské koření. Ďábelský kořen. Kolik to tam dáme? Ty vole, já se potom postaru. Jak moc ne. Dáme si dece. Sůl. Jedlá mořská sůl. To máme ještě. A lžičky na zamíchání, nebo to uděláme pastelkou? Volchester. Já mám takový divný pocit, že se poblejem. Víš, že bude blbý to smíchat třeba ocet. Teď. Já se bojím, že to ani nevypiju. Jedna zabijácka a střídavka. A to je kravské mléko. Přímo z cecku. To tam asi dáme. No ty vole, to vypadá jak sračky. Mám takový divný pocit, že to nemáme pít. Oh. Ty vole, já se potom pobleju, že jo. To není použitý. To ještě jsme do toho. Ty vole, on je to nefér, já to nemám. Bude poprskanej. Ty vole, jestli to budu plivat, tak to chytejte, prosím. Hele, máme místo kam blejt? Když tak počtu, ale ne na mě. Takže máme smrt. Tyhle, buďte rádi, že to nepijete. To točí. Jo, takže nádech a výdech a jde se do toho. Takže jo. Já se ale zacpu nos, protože tam táhne ten ocet a já nemůžu. Takže tohle mi to natočilo. Ale točí. Tak dobře, já si zacpu nosem. Oh. Já budu blejt. No fuj, když to zapiješ, je to ještě hnusnější. Ona to tam plivla zpátky. Ty vole, tam mě úplně slzí oči. Ještě neblej. Fuj. A fakt jako musíme vypít. Já si myslím, že ty 3 loky budou stačit. Jo. Takže ještě 2. Ještě 2 loky. Oh. Půjdem. Lok druhé. Ty vole, to chutná jak kuře. S mlíkem a poblití. Ty vole, ještě kdyby do toho chcel velbloud. Tak tě blbě.
Já mám ještě třetí, hele. Já taky. Je? Já doufám, ty vole, že si potom fakt nebudu. Je špatně. Je taky. Je jenom jak se na to podívám. Blitky. Ty pé. Mrtky, ty vole. Takže třetí. Myslím si, že mám dost. Hele, už vím, co budu používat, až budu chtít jít chlastat. Řeknu si, že takhle špatně mi nikdy nebude a fakt na to pivo půjdu. Moc octový. Asi jsme tam dali moc octu. Já si myslím, že tam bylo moc všeho. Jak moc... A ne, to znám. No nic, tak čau, asi dovolej.